Ahoj, já jsem Makejta, dneska zase u Robloxu a dneska tady mám Simulator Vacuum. Psal mi jeden kluk o tom a nakonec jsem se ptala ještě Wendy a teď se to jdu točit. Chvilku jsem teďka hrála, abych se tady ke mně připojili dva kluci. Chvilku jsem si tady farmila penízky, abyste nemuseli čekat samozřejmě. Jinak je to klasický simulator, kde sbíráte peníze. Kdo hrál Magnet, je to úplně stejný jako Magnet. Trošku už mám větší batěh o jedno a mám i lepší vysavač o jeden. A šetřím na tuhletu jakože, na tohle ten místnost, nebo na tyhle ty dveře, no víte co myslím. No, takže si naposledy si tady hezky poběhneme tady na tom místě a vůbec nevím, co jsem vám chtěla říct. Já už vím. Možná jste si všimli, že mám zase monokl pod očkem, nejsem namalovaná, takže tam mám monokla a ne, nikdo mě nebije. Kdyby náhodou, jo, už se mi to párkrát stalo, že mi tam někdo napsal, že mě Vendali bije. Ne, nebije, je to jenom žíla. Bohužel s tím nic neudělám. Ok, jdem tohleto hezky prodat a jdem se podívat do dalšího místa. Vypnu si chat, protože mi to tady štve. Pardon. A samozřejmě jako vždy přijdu o to, ale vypadá to už krásně samá zelená, takže to se mi velmi líbí. Chtěla jsem si původně ještě nafarmit na peta, ale to se bych vás o to trošku ošidila, což... Teďka už je to zase rychlejší, zase jsem se stěžovala tady Vendovi, ne, to jsem nechtěla, jsem si chtěla udělat zkraťku, bohužel mi to nevyšlo. Jsem se tady stěžovala Vendovi, že to strašně dlouho zase trvá, ale naštěstí teďka už to zase jde líp. Nemám vždycky ráda ty začátky, určitě to nemáte taky rádi. Hrozný, se vždycky vypovídám na začátku a pak nemám o čem mluvit. Jinak z tohohle bych chtěla určitě točit ještě pár videí, protože samozřejmě jak... No, i z Magnetu jsme točili víc videí, protože sakra, tak ta běží. A už má klasický vysavač velký. Mám zatím takovej ten, jakože na prach, na záclony a takovej ten prostě ucmrdek, když to tak řeknu. A máme už krásných 163 kolmů, což není vůbec špatný. A přemýšlím, že bychom si mohli pořídit větší baťoch. Chtěla jsem Sakra, já od včerejška vůbec nevím mluvit. Včera jsme natáčeli Ben Makicraft a začínala jsem ho třikrát, než jsem to řekla správně, hrozný. Fakt to je snad nejhorší, když jdete točit po tom týdnu a neumíte mluvit. Přitom mluvíte celý týden, ale neumíte mluvit. To je strašně deprimující, proč chodíš se mnou? Hrozný. Strašně deprimující, že se vám to nepovede, že musíte znova. Takže se nadivte, že někdy tam jsou prostě divný začátky, jako každýho videa, že jo? Stane se prostě. Ok, lidi, teďka koukám na ty baťohy, teďka teda košík dostaneme, takže si koupíme košík, ale tenhle ten vypadá hodně luxusně, ten se mi fakt líbí. Ale máme krásný teďka za 75 coinů se mi tam vejde, což je úplně super, jsem zapomněla chytit myš, abych se mohla že takhle otočit, ale vypadá to strašně hrozně tak tím křídlem. Takový to teďka jsem na takovém tom výletě jako piknik, že jo, že to znáte. Jinak dneska je sobota krásná, venku je příšený pařák, takže už se těším, až skočím do bazénu. Že bych se hlavně nespálila. Lidi, takže si dávejte bacha, aby to se nespálili. Oh. Jinak je zajímavý, že myslím, že i v tom, ne, v tom minulém u toho magnetu vlastně tam byl nějaký jakoby sad, tady je poušť. A je to takový tematický, teda trošku nechápu tuhle tu palmu, taková zvohlá svým způsobem. Dost divná je. No, musela jsem se zpátky vrátit k této krásné palmě, protože jsme si o ní neřekli všechno. Je dost divná a trochu mě zajímá, jestli jde na ní vylíst. Ono to fakt jde. Hustý. Kdyby to šlo oddálit, jde to oddálit. Ne, nejde to oddálit, sakra. Chtěla jsem si udělat fotku. Počkat, tak já se takhle hezky otočím. Krása. Musíte uznat, krásná fotečka to je. Dobré náhleďák. Jinak, jak teďka tak hezky koukám sem do toho, kolik lidí tady je ode mě, tak je to polovina. Když tak zdravím všechny, kdo tady je. Takže když se tady najdete, tak mi to klidně můžete napsat do komentářů. A ne, nepřidám si vás. To už víte, že nikoho si nepřidávám, protože je to zbytečné, protože to mám celou dobu stále zaplé připojování, takže mě nemusíte mít vůbec v přátelích. Dobré odůvodnění, že?
Já si taky myslím. Jinak, za chvilku už máme prázdniny. Jak se těšíte na léto, na prázdniny? Myslím, že všem to prospěje, až vypadneme z té školy na ty 2 měsíce. Nehorázně se těším, že konečně chvilku zase odpočinek budeme mít, takže tak určitě i vy. Teďka jsem dávala někdy do komunity příspěvek, že ať si užijete poslední měsíc a hodně lidí z vás mi tam napsalo, že jste nemocný. Takhle celkem blbě jste si to jako udělali prostě, že to je takhle před tím koncem školního roku a píšete pololetky a blbě jste si to načasovali. Že příště vybrat si to někdy tak březen, duben. Je ten Max. A my se budeme moct koupit peta. Super. Jo, já jsem se na Venduja. Venda, hele, kde jsou ty peti? No tam máš ty vajíčka. A já, kde jsou jaký vajíčka? Oni jsou bedny, jo. No, stává se, já si myslím, že jsem nebyla určitě jediná, která si toho nevšimla. Možná, jo, ale to se stává. Máme krásného medvídka. Dobře, tak si dáme medvídky, ty máme krásně tady. Zaš plus 6, to je super XPček. Sice nevím, k čemu my jsou. Už je mám tady trošku sekací. Nevadí. To nevadí, to se zakryje. Možná. Jinak já možná si už pořídím znova lepší ten vysavač a ten medvěd mě trošku štve, jak se seká. Ale fakt suverénně. No, ale nechám si ho tam. Jdu se kouknu, kolik stojí vysavač. 275 bílej. No dobře. Našetříme si na něj a přijedíme si bílej. Vy to budete mít chvilku, já to budu mít trošku další čas. Takže za chvilku se zase ozvu. Ok lidi, jdem si koupit lepší vysavač za 275. Super, máme krásně bílý. Sice se mi nehodí k tomu baťušku, nebo jakoby, no, k tomu košíku, pardon. Ale trošku, jakože většinou vždycky jsou tam sladěný, jak ten baťoch, tak i ten vysavač či magnet, to je jedno. A tentokrát to není, což je musím říct, že překvapení, takový jako milé překvapení, že to není všechno stejný. A ten košík je fakt top, nebo prostě těším se, až si pořídím ten vařící kotlík pro čarodějnice, takže ten si koupím určitě hned potom. No. Jinak teďka budu opět zase sbírat, pro vás to bude chvilka, samozřejmě já to jdu prodat. Krásných 151, už nevím kolik stál teda ten kotlík, ale to vůbec nevadí. A to si jenom našetřím. Sakra, už je tady víc lidí ode mě. To je blbý, že se jim nestratím v tomhle. No, teďka už sbíráme poslední párku na nový sabatoch. Chtěla jsem říct kotlík, ale to by vám nic neřeklo. Sakra. Jdeme se hezky pořídit, samozřejmě trefila jsem to zase o korunu, nebo o coin, takže super, ale tohle vypadá luxusně, ještě ta zelená, jak z toho jakoby jede, a ta lepka, ta je topová, sice nechám, proč tady jsou tyhle ty 3 puntíky, ale nevadí. No, jdem dál, už máme krásných 125, se nám tam vejde coinů, což je mnohem lepší, a zrovna to tady všechno vyzbíráme a bude mít zase hodně penízků. Jak tak koukám, tak když teďka vezmem tuhle tu poslední párku 125, tak bychom teoreticky mohli mít na dalšího peta. Ale jenom možná krásných zase 500 na huhu. Jdem si koupit dalšího peta, protože ten další stojí až 7500, což je fakt hodně. Máme krávu. Ale to nevypadá jako kráva. Pardon. Ale musíte uznat, že to fakt jako kráva nevypadá. A už od ní dostáváme i kojník, což je super. A zase se seká. Bože, blbý peti. Nevadí. Ale tím pádem teďka nám to bude dávat i jakoby asi teoreticky víc. Což je zase jakoby super pro nás. Jsme i rychlejší, což je taky super. A myslím si... No, krásných 126, super. Já si myslím, že ještě tady vezmeme párkrát celou várku a možná bychom si mohli nechat zbytek na příští díl, protože teďka ani nevím, kolik stojí další jakoby ty místnosti, které si musíme otevřít. A zase bych to nechtěla udělat jakoby všechno hned na začátek, protože znám se, že radši to dělám hezky postupně, ať máme více dílů, ať spolu obědvo...
obědváme, co? Ať mi prostě píšete. Tačka se na mě venda kouknu, co jsem to řekla. Mám spolu obědvat umylení umaky, jo? No, možná jste to slyšeli, co říkal. Ale jako, můžete mi aspoň říct nějaký tipy, protože jak tak koukám, tak tady holčina Nicole, tak má fakt jako vše hodně dobrá. Takže nechci žádný trik, boha. Lidi, nikdy mi nic nedávejte. Hele, tak si koupíme poslední peta a jsem sem nechtěla. A mohli byste to ukončit. Určitě mi napište nějaký vychytávky, nebo jak jste daleko vy a tak, jestli jste to hráli, protože věřím tomu, že jo. A určitě se tady můžeme příště třeba spolu potkat. Takže, no jo, stopněte si ke mně. Takže já si myslím, že takový jako pro začátek taková ta ukázka by mohla stačit. Jak to koukám, tak krom dvou, tak stačně ode mě. Zdravím. A uvidíme se u dalšího videa, takže doufám, že se vám to líbilo. Můžete se nechat komentář, like a uvidíme se u dalšího dílu. Takže se mějte krásně a čus.